Dělej. A tohle klidně obětuju paměť. Tak jo. Dělej, ne? Ne, já nechci dobře. Tak to dej tu páku dej pořádně dolů, aby se ti to rozjelo pořádně. Aby se ti to rozjelo. To jsou normální otáčky. To je všude stejný. To je všude stejný, nebo to? Je, to je jasný. Tam je to velký kolo. Ne, hovno postup, no, tak tam tu páku dej do toho. Doleva. No. A pak? Pak to dej zpátky. Větší jak žába. Teď to neodebírá, ale na to chladí, jo. Takhle je, Cože? takhle je, to už mám. Teď to by se to dotklo, že jo. Pozor, ať se nám nedotkne těch čelistí, ty vole. No, vole. Ty mám rejla. To vypadalo blbě. Cože? Já nevím, já chci vidět, jak bude dělat. To je pravda. To píče, jak si nějaký dobrý telefon už tím dá, vole. Tohle ta hračka zastraná už je staré, vole. Tady jsou fotky, vole, na úrovni, ty vole. To píči, vole, Gameboye. To by se to stalo, vole. To bylo to dobrý. No to tak dává, to ne dává, ona si vole nedělá žádný bordel, to je ten chodil. Dělá píčo. A to jen tady už má. No. To asi je druhý vybrat. To. Ještě je to Amuka. Jo, udělej tu řídelku, udělej ani za. Do piči. Co to bylo? No, tak Gunda ani neupla, ne? Ty takový zlatý špony. O! Do piči. Králo. Asi se pokurvil nůž bych řekl. Jo, bys s tím počítal, jak to natáčel. Ale to ale nemůže. S tím něco dělají. Ale tak musíme ještě na nůž popravo. Šla ten nůž, tyhle. Jak ho vynde? Ale ty vole, kde je to? Tam má na tom Je to na to vyndání. Vevnitř v té skříni. Co má na tom, vole? To není na ten nůž. Je. No jo, ale to není na to, že jo. Ty máš tady, vole. Nejdřív musíš ale tímhle to otočit, abys mohl vyndat ten nůž, jo. Ale kde to je? No tam to je v té skříni. To dej tímhle. Tímhle? Jo, tak to dej tímhle. Jestli ho chceš, tak ho vyndej, jo. Nebo se na to vyse radši.
A tak ho aspoň očistil od těch sraček, ty vole, a dal na to vlastně tu pičoču na to. Když jsem to mohl asi očistit, ty vole. Já zavřený jak stejně. Ha, postupkou. Ty krávo. Ty vole, si já prdel. Ty pičo. To je kvalita. Počkej, kde se to vydělá? Kde se to vydělá?